Chci ještě natočit. Ještě dokud můžu. Tak pojď no. Ty zmrde. Ne. Kurva. Jo, pojď gorilo, pojď do mě. Cože? Ne. Jo, ne, co? Ne, jo, ne, jo, ne. Koko, ne, počkej, co? Ne. Po na mě. Ty vole, jsem skočil, ty pičo. Bude kam jdeš? Debil. Ovrač mi nefunguje. Hďa. Hďa. Kur, ty pičo, faustuj. Co? Pojď sem, vole. Tak debil. Díky. Ty pičo, more, ne! Jsem se odpálil kam do prdele. Ne, teďka jsem zněl jak motorka, ty vole, moje motokára, ty pičo. Ale co? Kam jdeš, vole? Já jdu do piči, ne! Pičové, startuj, ty vole, motokár do piči. Startuj, vole! Ty vole, cože? Co to bylo? To je nový skill, ty vole. Jo, nový skill, se snažím být skillovaný, vole. Jo! Kamo, jak? Já nevím. Já nevím, tak pojď. Jdem mě říkala, vole. No čapičo, vole, ha? Oblebo. Je. Jdem! Jebi, pičo jebat. Ne! Ty tam What the fuck? jsme v okně. Já jsem byl ve okně, nebo já jsem se puknul ve okně. Kur. Jo, hoď třeba! Hoď třeba, pičo! Ne, kámo, to je divný. Navigáře byl úplně divný na ty tví. To je úplně divný. Na ty tví kamery to nějaký retardovaný. Kamo, já teprve jsem u 2 minutách a už jsem tě dvakrát chytil. Kamo, zmrde! To není možný, pojď. Já jsem je piči. No, už mám. Kamo, už mám jenom. Halo! 5%, kámo. Kolik máš? 5%! Vidíš. Ještě musím jednou tě chytit. Do piče! Tak vole, tak ty si přeješ o milost, jako gorila tě spíčuju. Kurva! Ne! Kurva! To ti ver, co to děláš? Jo! Já ty vojbu! Pičo! Kurva. Já už nemůžu dělat. Já už ani nemůžu, moje ruce úplně nefungují, ty vole. Nefungují ještě, ty vole,